jednou zesílíme fanfáru Amazonky, stroj Amazon, všechno nám odjíždí. Díky panu Radovi, díky všem, kteří poctili, díky taky holkám, které drželi. A poctěny jsou. Ano, a všichni ti fandíte, kteří se chtěli urvat s Amazonem, jsou zachyceni. Naši kovbojové je odvádí. Stejně tak vás, dámy a pánové, milí účastníci velké zemědělské Agrotech, už teď budu odvádět na to všechno, co se bude